A já jsem Maky a vítám u tady osio videa. Dneska tady jsem s Vandou. Dobrý den. A po hodně dlouhý době jsme v Minecraftu a mám tady zbrusovou sérii v Minecraftu, bude jenom teda u mě. Je vybraná spíš hlavně pro mě, protože tady jsou různý biomy a hlavně stromy, které já zbožňuju a je jich tady fakt mega hodně. Jsou tady různý dimenze, jsou tady nový zvířata. A tak, projdeme si to určitě všechno, budeme tady víc spíš prozkoumávat, než bychom jakoby stavěli a tak. A právě jsme se spawnili v tým, v bažině. Pořádný močal tady, já už jsem ti vykradl tu čestku hezky. Jo, dali jsme si na začátek čestku, já jsem si to totiž zkoušela hrát, původně jsem tam chtěla točit jenom jakoby sama, ale tak trochu rip makio při první noci a při různých dalších věcech. Takže jsem si vzala Vendu, jinak vidíš ty stromy, to je úplně boží. No já tady úplně červený, z toho jako jo. Kvetu. Jo. Hele, a je tady džungle hned. Komu se povede hned na začátku mít v džungli? No myslím nevím, si, no. Že nikomu, hodně, viď. Ano, hodně málo lidem. Jsou tady i různý nový village vesnice a tak, je to úplně boží. Vzal jsi úplně všechno? Jo, a počkej, vezmu tu čestku. Vezmi tu čestku, je teda blbý, že se to spawnulo zrovna na vodě, protože nemáme torčky. Jo, a počkej, pod za mnou, já jsem teďko tady něco dole viděl. Tady hned přímo pod náma je no. Taková, jak to říct, no uvidíš sama, co tady jakoby je. Je tam okay. Takový menší dungeon, kdy vlastně mi tady, počkej, dej k tomu hezky doplavem. A tady další čestka, jo. Která je úplně totálně plná, jenže už teď jde po mně samozřejmě tenhle ten drownet. Jo, já zrovna super, já jsem zrovna na tom šutru. Dobrý. Okay. Vzal jsi už... mini drownet, nemám všechno, já potřebuji rychle nahoru, už nemám tej, no, známe se. Tohle nechci, tohle si vezmu, cibuli si vezmu, rýži si vezmu, papír, klidně papír. Já ti jdu pomoct. Budíš. Hele, nic moc tady nebylo, jo. Ale okej, okay. Já už chci. Vzal jsem úplně totálně všechno, rychle nahoru. Chci vám, dobrý, jsme tu jinak, žába krásná, jo, tady je teda klasický bráček, co je u čarodějnice jinak, když se to sem tam leglo, tak je to dost možný, mám to sice nastavený jako celkem na dost, ale fakt je to hodně obtížný, hlavně když tam jsou ty velký stromy, tak jak se to načítá, jo, takže kdyby náhodou, já bych možná odsaď zmizela, protože co si budem, za chvíli podle mě bude noc. No to určitě. A Vendo, no, já chci máš sekírku, jo, mám. Ano, vem mi celý tohle ten jeden strom, řekla bych, že to bude nějaká ta willow, co většinou bejvá, žijou v těch biomech, jinak vezmu si tady i tohleto, to si pak hezky zasadím, co je úplně skvělý, teda ne u každého stromu to jde, ale dá se pokácet celý strom, jo, ne všechny super. U všech to jde, ale... Já myslím, že vezmeš tuhle, okej, okay, tak jdem dolů. Ty jsi tenhle velký? Aha, já myslím, no. Že musíš jít až ten červený právě. Ne, já chci všechny. Okej, okay, takhle, počkej, shift. Tada. Krása, tak hlavně sapling pulse, jo? A právě úplně skoro zničenou sekerku mám, takže skvělý. Samozřejmě, čím větší strom, tím vám víc vezme, jakoby, ty sekirky toho života, nebo chápeme se. A jinak, Maky, klasický strom. Zapomněla jsi na jednu věc, co jsi opět to vzpomněl. Na co se chceme zeptat lidí? Jo, chceme vědět, jak byste chtěli tuto sérii nazvat. To vám necháváme takhle jako nazvat, jakoby pro vás. A jinak, kdo si všiml, tak Vendem má trošku jiný hlas než normálně. Jo, to je hnus. Poprvé vlastně to je úplně první video, který točíme z nového studia, takže si můžete všimnout i jakoby v pozadí za mnou, že jiný. A s Vendou konečně jsme v jiný místnosti každý, takže voláme přes Discord a zní to fakt divně. Jo, zní to, jak kdyby mluvil robot. Nejsme na to úplně zvyklí ani jeden, úplně šílený je to prostě. Jo, je to... Je to fakt, není to prostě zatím náš šálek kávy. To teda, ale musíme se na to zvyknout, ale myslím, že i lidi si na to zvyknou prostě, jo. Co se dá jako hol dělat, jo? Jo, a tohle je super, jo. Máme tady naše oblíbené stromečky s berískama a tak, takže je můžeš klidně pokácet si a torticky pak ti někam dám. Je to fajn takový jako na jídlo, jo. Jo. Taková rychlovka, když vlastně dlouho, feel a hub, něco dlouho trvá. Zelkovo lok. Zelkova. Co to je? Nevím vůbec, co to je, ale má to strašně hezký list, mi to strašně líbí. Má to hezký listy. Já jsem jako, když jsem se někde spawnula předtím, tak jsem měla šmara, co to byla, klasická bříza, ale byla
třeba se žlutýma listama, s červenýma listama a se stříbrnýma, nebo se zlatýma, nebo prostě něco takového. S více listama, už mi to pokácel? Ne, já už mám skoro zničenou sekeru a dobře, hočkej, hla, šup. To zvládneš. O, vidíš, ale to si hezky vezmu. Já ať mám nějaký dřevo, zároveň si pak udělám taky nějaký nástroj. Máš nějaký sapling? Hele, tady z tohohle, jo, počkej. Jo, mám z toho ten zelková sapling. Super. Ne, čuš, co hele, mám... vidíš tamhle ty dýně. Vidím, ale čuš, co mám já? Já mám mystery egg. Dobře, tak to teďka nedávej. Já jsem to chtěl spavnout zrovna, tak nic než. To bych nedělala. Ale tady máme tu, máme černýho skvida. Jo, jo, skvidové jsou tady, že jo, klasický, jsou tady teda jakoby svým způsobem barevný a jsou tady i ty nový, který jakoby svítěj nebo tak. A to je právě celá zvláštní, že vlastně tohleto není na 1.17 a stejně to tady je, jo, což mi přijde prostě zvláštní, že tady nějak těma modama sem dostali, jo. No, vidíš. Má tady ta tráva je otravná. Ježišmarja, vendo, tady už něco doprčíc, jako dostanu se z té trávy? Hele, tamhle už něco je. Tam je barevný wow. Lok. Nebo barevný dřevo. Počkej, to je celý obří barák. Ježišmarja, začínám se bát. Je to tady fakt mega těžký. Jo, rovnou to řekněme na začátek. Je tady spousta, ale opravdu spousta dungeonů. Dungeonů, ano. Jsou jo, počkej, Advanced Mate, Lost for War, cože? Já tamhle něco už vidím, ale myslím si jako, že to nebude přátelský. No já tomu věřím, že na 100% nebude. Počkej, pojď za mnou. Už běžím. Co to je něco neviditelného? Nechoď za mnou! Dobře, nejdu za tebou. To je špatný, bo tam bylo něco neviditelného a začalo to jo, tam, ježiš, ono, tam jsou běž pryč, utíkej, vendo. Jde to za tebou, rychle. Hlavně tak jo, běžíme směr tenhle ten biom, zkusíme ho projít. Já bych radši asi si chtěla udělat, tohle je divný, si chtěla udělat i nějaký nástroje. Dobrčic, tady to je taky. Dobrý, no. Ježíš, ono to je tady všude, ježíš, to je v tom biomu. Aha, dobře. Myslím si, že jsme za chvíli mrtví, jo, chtěla jsem říct jiný slovo, ale... Ježíš, pane, já tady mám toho, já tady mám... Rekun, no co to je, sakra. No to teda nevím. Hele, mám tady, našla jsem, dáme ještě nějaký barák, když za mnou stála nebo ne? Ne, já vůbec nevím, kam jsi šla. Aha, rovně. Já jsem sebral berísky, tady zase nějaký další, tam mám... No to je super, medvěd! Já si tady hezky... Jo, je tady i medvěd. Ježišmarja, on na mě najednou prostě začal útočit, bože můj maky! Nepomůžu ti, nevím kde seš, sice, jo, na webce tě vidím, na webce? Na webce? Minimapě. Dobře. Na webce vidím sebe, jo, ale na minimapě. Jo, já už tě vidím, taky já jsem si je tady zapil. I medvěd. Jinak jsou tady, vidíte tady takhle tu fialovou houbu? Je jich tady celkem taky dost, jako barev a tak, jo. Jinak, Maki. Ale myslím, že zrovna poison. Potřebujeme rychle nějakou ovci zabít, jo? Jo, tady je ovce, ale nemám nic na zabití. No, tak to musíme rychle nějak udělat. Tady možná bude vesnice. Jo? Ne, tamhle je barák, počkej. Vidím tam, ale tam vesnice není, jinak už se to možná spawnuje, jo? Jsou tady ovce. Já jdu zabít ovci. Zabij ovci, já se jdu podívat sem do baráčku, protože tady jsou dva baráčky vedle sebe. Mám jednu. Dobře, tak zabij i druhou, třetí, tady je celkem dost, co koukám. Ježišmarja, tady nějaký pták. O, tam to je hezký baráček. Možná by tam mohla být i nějaká ta... Mám postel, najdi si postel svojí. Počkej, tak já jdu za tebou rychle do toho baráku. Do toho baráku? Ale jako mimochodem, v tomhle baráku bydlím. Cože? No, v tomhle baráčku, kde jako si já hraju sama pro sebe, tak v tomhle baráku spím. Maky. A mám tady česky, no. Co to tady před tím barákem? Nevím, to nějaký zvíře. Co to je za ptáky? Nevím, pojď si lehnout. Už se to začíná spawnovat, i když si koknete, tak už ty, co jsou takový hezky svítivě vidět, tak ty už jsou tady. Já už spím tady. A kde máš tu druhou postel? No tady dole. Nic jsem ti říkala, zabij si ovce. Jo, já jsem myslel, že ještě další právě, tak já ji hledal, víš? Já už jsem se fakt lekla, že už ji nemám. Tak jo, ležím. Udělej si postel a probudíme se ráno. Cože? No, tak ráno se člověk budí, ne? Hele, máme palandu, jo. Ty vole, jestli teďka vstanu a zabiju se, tak tě zabiju. Ne, vidíš, palanda, hele. Máš štěstí. Nahoře by měly být věci, ne? Nahoře jsou věci, je tam čestka, ano. Jinak je super, je fakt jako skvělý, já úplně tohle zbožňuji, že tady můžete si dávat waypointy.
A teďko by mě celkem zajímalo, jestli ty waypointy uvidím i já. Hele, to můžem zkusit. Waypointy. Hele, tak já napíšu zatím postele, jo? Já to pak zruším. Postele. A ten waypoint vidíš i na mapě, nebo ne? Jo, vidíš. Hele, já nevidím nic, já si musím taky dělat waypoint. Když dáš účko. Aha, nemám to tam. Super, tak aspoň víme, že každý má teda svůj. Necháme to zatím tady, nebo si je berem s sebou? Jakože asi jak chceš, jestli chceš, jo, můžeme žít tady, určitě... no? Ne, já bych určitě prozkoumávala, ty vogo. Radši si najít baráček, podle mě teda. Najít si baráček, který je u vody, když můžete vlastně jezdit po té vodě kamkoliv chcete. Což v podstatě to... už máme teďko, že jo? No tady voda moc... Oh, jsem tam. Ne, tady je rybník, když se podíváš na tu jako webku. Jo, ale vypadá to dobře. Tak já beru postele. Prostě dobře. Smula. Mám postele. Tam to si vybral, jo? Jo. A tohle jako co? Koukám, co jsem tam dal jenom kdyby náhodou. Jo, počkej, tak já si udělám nějakou... Něco si udělám, abych taky mohla, že jo, něco dělat, protože to si budeme sem teďka odkázaná na Václava, což není moc dobře. Maky, já jsem teďka udělal 3 krafťáky. No ty jsi šalej, ale to, oni se budou hodit. Okej. Okay. Možná. Dobře, já si jdu udělat prosím tě meč, jo, aby jsme aspoň něco měli. Chceš ho taky udělat, mám 2 irony ještě. Jo, můžeš. Dobře, já většinou teda teďka, meč. Nevím, a jo, to je 3. A co je super lidi, podle jakýho dřeva děláte věc, jakože myslím, krafťák, čestku a takhle, tak podle toho máte prostě podle té barvy toho, logu, takovou máte prostě, chápeme se tu věc. To se na to docela těším, jestli budeme mít třeba růžový krafťák. Já měla snad červený. Měla červený. Tak uvidíme, no. To je boží. Jinak je úplně skvělý, jak tady vidíte takhle ty ryby. Můžete si všimnout, že tady jsou i enchantovaný ryby i monstra, což jako není zrovna dvakrát jako super, jo, ale v rámci možností to jde. Jdem se podívat tamhle do dalšího baráku. Že budeme prozkoumávat spíš, než někde stát a čučet. Tady je taky nějaký jiný dřevo, ale to si myslím, že bude asi dark oak nebo... Hele! To tam máš. Hustý. To bych nikdy neřekla, že tady uvidíte jakoby tenhle ten způsob jako výtahu, jo. Počkej. Oh, to je hustý. Bych neřekla, že to uvidíte prostě jen tak tady postavený. A já mám ale celkem... počkej, to není jako výtah, to je přece jakože lešení přece, že to je rekonstrukci. No, jasný, ale jakoby většina lidí to používá místo žebříku, protože je to rychlejší. Jo, já chápu, ale jinak to chci říct, že má nahoře, když vyjdeš až nahoru, tak tam máš rozestavenou střechu. To je šílený hustý. Hustý. Ale tohle vypadá taky moc hezky. Jo, no. Hele, já beru Blast Furnensku, jo, ona tady byla, tak já ji beru, protože se bude určitě hodit. To si klidně vem, já jdu dál. O, motýlkové tady jsou, jo, tamhle jsou, jo, a jsou tady různý logy, jakoby klasický log a zároveň i, teďka nevím, jak se to jmenuje, Freud log, myslím, že, a je to menší log, jako uší, ale dá úplně to stejný. Hele, tamhle další baráček, oh, můj bože, tady je obsidian, nebo se mi to zdá? A i tohle to u mě? No. No já taky na to teď kruku. To není obsidian. Obří barák. Jo, tam byla nějaká pagoda, nebo co takové. Blackstone, ale dole je zase nějaký dungeon, že jo? Jo, tohle je taková ta pagoda. No, to je hustý. Že se tak jmenuje, myslím si, že jo. Jo, ale co tak vím, tak tahle ta pagoda je právě jeden z těch obřích dungeonů, takže tam na 100% dneska nepůjdem. Jo, řekla bych, že i tady je dungeon. Jo, to určitě. A tam je další baráček, hele. Počkej, ten baráček letí. Ve vzduchu. Letí? Okej, okay, ve vzduchu. Počkej, a zatím jsou modrý stromy. Ježiš, jak to vypadá taky kouzelně, oh můj bože. Hele, tak já si dám prostě. Teď waypoint u té pagody, aby jsme když tak oni věděli, kdyby náhodou já bych řekla, dej si to klidně na půl, abys viděl i o tomhletom. What? Jak jsou tady různý dimenze, takže vlastně ani nevíme, kde se ty dimenze nacházejí. Našla jsem jenom jednu a to bylo nějakého čaroděje. Ne, jo no. Dál nevím. A je tady celkem dost. Jinak, je tady i Twilight, kdo má rád Twilight, tak je tady i teda Twilight. Ano. To kdyby jako něco, oh, modrý stromy, tak ty jsem taky ještě neviděla. Ty musíme mít, jo, nebudu kecat, ty musíme mít. Já se jdu podívat do toho druhého baráčku, který tady teda limituje. Okej. Okay. A teda vypadá jako zatím taky kouzelně, tady by měl být asi jako teoretický vchod, bych řekla. Ježíš, ne, tam někdo je. A myslím si, že to přátelský zrovna není. Dobrý.
To dáš, Hunter Illager. Hunter Illager, Hunter no. Illager. Illager jsou svině, no. Zabijem ho. Možná bychom mohli, uvidíme, ale jako nemáme žádný Ježíš, armor. Ježíš, je tady víc, no tak to ne. Vím, že teďka nevyběhnu někde, jo. Ale jestli chceš, já ti udělám lodičku. To je dobrý, tak tam nejdem, ale třeba do budoucna, pokud to najdem. Tady jsou modrý listy, ty jsou úplně boží. A jinak nikdy, tady to ještě teda vidět nebylo, tak jsou ještě nějaký věci, které jsou ve vzduchu. Hele, mám další obří barák. OK, já teďka tě osobně třeba nevím, kde seš. No já jsem šla úplně na tu druhou stranu, od té pagody, jakoby směr planina. Vidím, já jdu po vodě. Jsem si udělal má lodičku a jdu prostě za tebou. OK, jinak tady máte teda i, tady máte vlastně ten birchwood a má tady vlastně žlutý listy, ale jich tady i víc teda. Jo, vidíme tady. Počkej, kde seš? Jo, tamhle, tada. Jestli chceš, mám i pro tebe, protože kdyby náhodou jo. Si chtěla takhle jezdit, takhle. Hele, spruce a mám modrý to, tak to chci, protože když to zasadíte, budete mít modrý listy, což si myslím, že na moje stavění bude úplně pecko jiný. Maky, něco jsem tady našel, zase nějaký další barák, takže... No, vždyť jo, k tomu jdu. Jo? Tak dobře, no to je fajn, takže aspoň jdeme za stejnou věcí. No jasný, a nevidím jdu. Tam žádný stvoření, takže by to ještě mohlo být v pohodě. Je. Dobrý. Třeba na co jsem ještě nepřišla, což by byla celkem jako super, kdyby tady byly různý jako druhý vod. Ale na to jsem, na to ta... Je. To ti asi nepovím, hele. To asi, no já taky jako ne, protože zatím jsem nic takového nenašla. Jo, a tady je zrovna tohleto dřevo, lidi. Pojď za mnou, vedle. Ne, to jiný večer. Já jsem udělal schody. Jo, dobře, vidím. Jsou tam stvoření. Jsou tam stvoření a zabíjej? Na 100%. Au. Jsi nebyla, počkej, já jsem se chtěl najíst. Máš tlustý zadek. jo. Dobře, tak Vendo, do toho se taky půjdeme podívat, jindy, prosím, počkej, nestřel do mě. Počkej, jdu vzít toho neviditelnýho. Jo, tak užij si to. Co to je mohla za... Mohla bych si to. Poslej, tady u tebe, mám ho. Dobře, tak k tomu taky nejdeme, jo? Fakt tam nechci zkusit, já bych to zkusil, viď, protože už jim nejde začátku, je tady čestka. Ale tady Ironus, jak svý, OK, to beru. Jo, tak já si tady beru blueberries. Blueberries. Oni jsou tady dvě různý blueberries. Tyhle ty takovýhle keříky, anebo ty keříky, jako máme tyhle ty ten keřík obecně. OK. No dobře, tak já si jdu ještě vydat teda za tebou jedno. Mám rychle pomoct. Běžím. Ne. Běžím. Au, spadla jsem. Já jsem mrtvej. Au. Ups. Jsi taky umřela? Jo. Tak to je hodně špatný, protože nechci nic říkat, ale já se nemůžu portovat na smrti. Aaaa, to všechno. Já teda jsem na svý smrti. Ne, ale jeden je někde dole. Mně přijde, že na to nemám práva, víš. Tak se na to pak koukneme, jo, chvilku. Já si tady zkusím asi ještě jako párkrát chcípnu. Ne, je mrtvej, dead. Jdem to vyřešit, já se tady zastavím, kdyby náhodou. Tak jsme to vyřešili, já jsem vedu na sebe teda portnu, asi to budeme dělat teda celou dobu bacha, tady v této malý roklince, tak tam je ten jeden, ten co chcípnul, nebo toho, kterýho já jsem tam schodila. Okay. Takže to bacha, máš tady další, jako neviditelnou. Sorry, já jsem budu mrtvá. Ho neviděl, ale, aha, já myslel, že on je mrtvej, ne, že ty. Je. Nope. Je teda super, jak to takhle jakoby vezmete obecně ty svoje věci, takže... prostě se rovnou to na vás i dá. Rychle, ještě jeden, poslední. Takový to, když nevíte, kde to je. Jo, dobrý. No konečně. Nicméně chci říct, že tady máme ještě poslední jednu česku, takže já bych jí možná... Oh, emeraldy a další dva ironové meče, další irony, no prostě... Hej, paráda, to se hodí. Jdu začátku. Chceš jít i nahoru? No já nevím. Jako ono za... Ne, nejdem tam. Vysmahni dál, pryč, fuj. Dobře. Au. Tak jo, já jsem mrtvej.
Okej. Já se nevyspím. Portnem vendu na sebe. Já byť nemáme vendo, tak se nejdřív vyspím. Dobře, hoď mi tady postel. Jo. Manem. Dobrý, Ježíš, spíme. Jste měl tu bílou. Dobrý, good. Ty máš postel a já tam teda proto jdu. Jo, běž tam, zvládneš to? Já ti věřím. Ale měl bych, oni když tak chcípnou, že jo, já jsem chcípnul nahoře. No tak dobře, tak já to nějak obejdu a... Ježišmarja, proč tady tyhle ty neviditelné věci, tak jich tady jako dost? Hele, nevím. Good, dobrý. Mám to v pořádku. Mám věci, asi... zdrhám. Zdrhej. Já si tady normálně už s ním normálně je rybu. Hej sem. Maki, jdeme radši pryč. Super, jak je už Ironovej, ne? A já. Ježišmarja, creeper. Maki, pozor, creeper. Tak jo, zdrhej. Já bych si nějak vymotala z tohohle toho lesa. Ať nejsme jakoby v lese, ale ať jsme někde, kde je prostě lepší. Já další creeper. Lepší přístup. A Enderman. Dobře, jo. Lepší přístup k právě... u té vody, protože budu mít aspoň lepší všechno, chápám se. Chápu tě, no. Tyhle ty stromy taky nemám, Vendo. Ty jsou ale hezký, jak jsou ty jako takový jídle. Maki, máme tady nutrie. Hustý, tak ty jsem tak ještě neviděla. Tady u mě jsou, no mám Mimi, má to Mimi na sobě, vidí, a ono je na sobě. Tady, ahoj miminko. Jezus, tak to je sladký, tak to se jenom musíme ochočit. Já nevím, jestli to jde. Počkej, jakže se to přesně jmenuje v angličtině? Jako nebojej se, kapibara se to jmenuje v angličtině, jasně. No tak Aha. Já nevím, jestli to třeba půjde ochočit, pokud by to šlo, tak by to bylo super. Mhm. Tady trošku dělám pořádek v mém inventáři, jdem dál. Teda, máš teda lodičku? Mám, ale jenom jednu, protože já jsem ji vyhodil, protože jsem neměl místo, že jo? Dobře, tak já udělám si lodičku. Jo. Bude to takový asi jednodušší v tomhletom se brodit. Můžeš jít se mnou? Zkusit. Jo, vlastně můžu. No. Jsou blbci, že jo. Já furt zapomínám, že vlastně to přidali, že tam můžete vlastně jezdit dva. Dobře, a kam teď pojedem, prosím tě, kam chcem, vidíš to na mapě? Já bych se, hele, na mapě máme furt tohleto, já bych se z tohohletoho určitě nějak dostala. Vidím tam, že pak tam máme asi planiny, to tak vypadá. Vidím tohleto. Vidím tu... Byliš vesnici, jo vidím. Před náma, tak tam pojedem, a to by bavilo. S fialovýma, jo, jenže tam jsou Illidgerové, tam nejdem. Myslíš si, že to je jenom přímo Illidger vesnice? Ano. No, vždyť tě tam máš na té mapě. Vidím je, ale já doufal, že to třeba jako bude jako, že zrovna je na ně nájezd. Řekla bych, že Vendo ne, že pak jsou jenom tyhle ty, jsou jo, fakt daný i vesnice jenom tenhle těch Illidgerů. Našla jsem dokonce vesnici, kde byly jak Illidgerové, tak i klasický Illidgerové, jo. Tak to je fakt skvělý. Ale moc jsem tam dlouho nezůstala. Ať vej, co tady mezi, vedle nás tady nějaký ten meteorit, nebo co to je? Asi jo? Jo, tam je to fialový. Nevím, jak se to jmenuje. No, taky nevím. Hezky to fialově svítí a tak, jsou tam taky ty krystaly. A pak nemám. Jinak, když se tak vezmete, kolik jich tam je, tam bych nechtěla vlíst. To je šílený, to nemáš vůbec šanci. Vůbec. Hele, tady je voda, tak možná jestli tam nebude jenom jezero, ale jestli by to bylo jako směr na moře, tak by to bylo úžasný. Ale nevím. Vypadá to, že to je spíš asi jenom jezero do nějakého močálu. Ne, ale možná to vypadá nadějně, že to bude do moře. Vypadá když to, ale ten to možná písek jo. Už, možná jo, tak jdem ten směr. To je pláž tamhle před náma, vidíš to? Super, tak jdem teda na pláž. Bude to aspoň lepší přístup vlastně kamkoliv, když budeme chtít objevovat, tak sedneme na lodičku a jedeme dál, že jo? Jasně no. Plně super. A přímo před náma ještě vidím něco ve vodě, vidíš to přímo jo, tam? Jo, vidím to. A na mapě vidím, že tam je nějaká kachna. Ježišmarja, pirátská loď! Pirátská loď, vidím to, jasně jsou tam už ty, jo, tam bych možná se tím směrem nechodila, tam jsou totiž ty vodní zombíci. Jo, vidím, no. A co vidíš, jsou tam ty kačenky, vidíš je před náma? Jo, tam jsou krásné kačenky. No tak nevadí, ale nicméně teda na ty pirátské lodi, já bych si teda tady taky uložil, protože pirátská loď je taky jedna z těch, počkej, piráti, dobrý, konfirm. Jo. Je to taky jedna z těch, jak to říct,
no, dungeonů, prostě těch velkých, takže... No jasný, ale myslím si, že těch lodí tady celkem dost. Jo, určitě, určitě budou. My zkusíme asi ven do Jambit, náma, tak asi někam dojedeme na nějaký břeh a tam bychom se zatím usadili, myslím si, že pro dnešní díl by to asi stačilo, takže někam, ale vidíš, tam máš další loď, takže někam dojedeme a uvidíme, kam se dostaneme. Maky? Ježišmarja, zrovna se nám tady spawnula, asi bychom skončili tady. Jo, vlastně jsme objeli jenom takhle kousek a objevila se nám tady tenhle ten... Oh! Cože, ona mě zabila na jeden hit? Jo, tak tam nelezu. Promiň, Vendo, pak tě obžijíme. Ještě z tebe něco spadlo, nebo zní jak zub, kdyby to byl, jo? No, uvidíme, co si Venda sebere, jestli to zvládne, jestli opět nezabije. Jinak máme tady zase nějaký biom, nový asi stromy, nevím, asi logy. A jsou tady jakoby houby, jo, tamhle máme samý houby, nějaký zelený, hustý. Já bych to tady teda ukončila, uvidíme, kam se dostaneme dál příště. Když tak mi zatím napište do komentářů, jak se vám to zatím líbí. A samozřejmě název, o, co jsi to sebral? Fakt je to zub. Fakt je to zub, tyjo, a jo. No nic, doufám, že se vám to líbilo, uvidíme se příště, uvidíme, kde to vydáme, další díl. A uvidí se hlavně podle vás, takže asi tak. Mějte se krásně a čus.